Dobrý den, milí televizní diváci. Vítám vás u dnešních zpráv s datem 3. ledna 2027. Přejdeme rovnou na první zprávu. Firma Brnkavý svět dnes oznámila, že vyvinula robota, který již 4 měsíce úspěšně studuje na jedné z českých vysokých škol. Tento robot je vybaven umělou inteligencí a je nerozeznatelný od člověka. Nyní dáme slovo naší reportérce Karolíně Modřanské, která se nachází na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity. Dobrý den, nacházíme se na dvorečku Filozofické fakulty Masarykovy univerzity v Brně a zajímá nás názor na robota studenta. Myslíte si, že je možné sestrojit takovouto technologii a rozeznala byste robota od člověka? To nějaké science fiction, ne? Já myslím, že technika ještě nevyspěla tak daleko. Jako robota studenta, to je nějaká blbost. I když jako když by se ten Turingův test nějak provedl, tak to by jako šlo. Jako to bude dobrý, až budou, no to nemusíme chodit do školy, my a budou roboti a bude to v pohodě. Ne? No, to záleží, jak by se ukázal v hospodě. Tak já si myslím, že tady je možný všechno. No, to za prvé. A já si myslím, že takový člověk existuje. A já ho dokonce znám. Ježišmarja, kdo to je? Petr Hejtmánek. Tak to si teda nemyslím. Záleží na tom, jak bych se s tím robotem člověkem zblížil. Bych mu pokládal různé otázky, jak bych na to asi nakonec přišel. No. Robot, jako robot, aby vypadal jako člověk, to není problém, to si myslím, že to už dnešní technologie můžou, ale aby cítil jako člověk, aby se třeba bavil jako teď s vámi, s robotem a nepoznal, že to robot, no tak to je na jednu stranu je to ale šílené, to by taky, svým způsobem to byl konec světa. Co myslíte? Je možné, aby byl ten robot u nás na fakultě? Hej, já myslím, že ne. Já si myslím, že takového vymakeného robota by dobrý na teda neposlali. To bude tak někde v Praze. Já si myslím, že je to lež nebo reklamní tah. Jo, to je určitě blbost, co by ten nějaký robot dělal. Jako. Představte si, jak by byl nerozeznatelný od člověka. Představte si, jak by chodil. A jela pak, kdyby byl robot tady, tak myslíte si, že by to byl chlap nebo ženská? Já myslím, že chlap. Proč myslíš, že zrovna chlap? Tak to je jasný, přece fenomén je robot rovná se chlap. Možná nám byl čert, že přesně, narušuje to naší výuku. Aby zrovna tím robotem nenachytali na nás. Hloupé technologie. Jen. Holky, tak vám to teďka tady přijde takový divný na té škole. Vy se tady probavili s tím robotem. To tady přijde pořád stejný. Cože, tak? To by to tady přijde pořád stejný. Ono si vůbec nikdy nedá ty přednášce. Profesoři jsou napětí jako struny. A koukají na nás, jako kdyby jsme věděli, kdo to je. Což my nevíme, že? No je fakt, že jsou takový divný. No nic, holky, já se tam nechci. Tak se mějte, čau. Čau. Holky říkali, že jsi knihovně, ale vidím, že můžeš pryč. Jsem potřeba mrknout jenom na nějakou maličku. A už máš psový nápis, ale dneska hledám. Pohoda, skoro to mám hotový. Škoda. Je. Už neschání, musím jít. Tak jo, tak se měj, čau. Tobě to nechutná? Já jsem nějaká plná. Tak to já mám teda hrozný hlad. Hele, já si potřebuji odskočit. Nebyš to za mě? A jo, dej to sem. Tak děkuju.
Takže vůbec se nebojte, máte na to v klidu 15 minut. Moje otázka zní biblioterapie. A kolik Lorence by zajímalo, co víte o umělé inteligenci? Dobře. Takže, co mi řeknete k otázce? Tak já jsem měla otázku umělá inteligence. Tak tady mám definici. Umělá inteligence je označení počítačových programů, pomocí nich, že řeší velmi složité problémy. Příkladem je robot od firmy Brnkavý svět? Pochybuji, že by ten robot dokázal obstát v každodenním životě. Opakuje pouze dokola stejné syntaxe. Nedovedu si představit, že by tu seděl mezi námi a jednal tak emotivně jako my. Technika je velice vyspělá. Ale lidské emoce technika nedokáže vytvořit, protože jsou lidé jedineční. No, lidé možná jsou jedineční, ale byli tak zvědaví, že vytvořili bytost, která je podobná jim. Ta bytost je přece taky jedinečná. No, s tím s vámi vůbec nesouhlasím. Však lze vyrobit jako kopii jakéhokoliv robota, který je stvořen. Ale... Jste v pořádku?